Zdravíme všechny sportovní nadšence a nadšenkyně. Byl to dlouhý měsíc, možná měsíc a půl, ale jsme zpátky s pořadem Za mořem, s pořadovým číslem 10 u jubilejního dílu s... No, pořadovým číslem 10. A jak můžete vidět dnes z začátku, tak technické problémy se nám stále nepodařilo stranit. Nebo alespoň na mé straně je to stále ten stejný průser, jako to byl ještě u Superbowlu. A vypadá to, že ani teď to nebude moc lepší, ale já se vám za to moc omlouvám a doufám, že si to užijete i tak. Ruša, neviděli jsme se takhle v tomhletom gardu už nějaký ten pátek. Je to tak. Máš nějaký novinky pro nás, protože vypadáš takový jasnější z tohohle pohledu. Tak nová kamera. Celý tady to za mnou je takový jasnější. Má právě jako tak den čerstvě vymalováno, ideální, všude umyto, no jo, je to nádhera, mít tady takhle krásný. No ale, co nás čeká v tomhle díle, asi všichni víme. Skončila nám základní část nejvyšší basketbalové ligy, a to sice NBA. No a my se nějak jdeme ohlédnout za tím, co se všechno stalo a co nás vlastně bude čekat. No je to tak. Každopádně playoff nám začíná už teď sobotu. Čeká nás veliká predikce, nebo neřekl bych veliká, chtěl bych se s tebou spojit ještě po tom prvním kole, po druhém kole uvidíme, jak to budeme stíhat a dávat. Takže dneska bych projel to, co je velký překvapení v playoff, to, co není až tak velký překvapení. A začal bych u týmu, který nepostoupili do playoff a začal bych rovnou u Dallasu. Hruša, řekni mi, jak je možný, že tým s Lukou Dončičem a Kyriem Irvingem nejsou v playoff? No, tak je tam několik podle mě faktorů, který hrajou roli. Podle mě Luka Dončič je prostě hráč, u kterého jsme už dávno viděli, že je to prostě hvězda, která hraje sama na sebe a častokrát on je tím hráčem, který prostě zaznamenal tuhle sezonu 60-20-10 zápas. Úplně v pohodě tohle dokáže v každém zápase předvíst. A jak mu tam má někoho jako Kyrieho Irvinga, který taky jako rád docela se ukazuje, taky hodně rád ukazuje své skills, tak najednou prostě máš tu rivalitu mezi těma dvěma a prostě oni se trošičku podle mě hádali v tom týmu, kdo je vlastně tím velikánem, dá se to tak říct. Prostě kdo bude tahat Dallas směrem nahoru. No a skončilo to tak, jak to skončilo. Dallas je mimo playoff, skončil na 11. místě a nezahrál si ani v play-in turnamentu. No, jako je to šílenost, když v zimě přestupuje Kyrie. Myslím si, že fanoušci Dallasu tohle rozhodně nečekali. Já nečekal jsem to ani, já upřímně jsem si myslel, že tady to je v podstatě permanentka do klubu playoff a že Dallas bude v pohodě. Tak uvidíme, co příští sezónu. Každopádně do playoff nepostoupil třeba ani Utah, takže celkem nabitý tým končí mimo top desítku. Nebo třeba Indiana, která měla skvělý podzim, Tyrese Haliburton mimo playoff a další hráči, takže jako samozřejmě tradiční týmy jako můj Detroit například, nebo Houston opět skončili na posledních pozicích, ale to se asi dalo očekávat a těší se už na draft. Takže kromě Dallasu, myslíš, že je tam nějaký velký překvapení mimo playoff? Mimo playoff asi ne. Myslím si, že ta poslední dvojka v obou dvou konferencích dává smysl. Jakož jak Detroit, Charlotte, která se trápila vlastně tím, že LaMelo Ball nehrál skoro vůbec v té sezóně, protože byl neustále zraněný. Tak v západní konferenci San Antonio, Houston. Tak prostě to jsou týmy, které rebuildujou a chtějí prostě teďka navíc, když je Viktor v draftu, tak všichni tankovali, nebo teda hlavně Detroit nejvíc tankoval pro Viktora Wembanyamu. A uvidíme, jak bude draft pick order, to se dozvíme. A taky kdo vlastně, ke komu půjde Viktor Wembanyama. Nicméně ještě jsem chtěl dodat s tím, že
V Dallasu, jak je Kyrie Irving, tak letos mu končí kontrakt. Letos mu končí kontrakt, takže na konci této sezóny bude free agent. Takže vlastně Kyrie v Dallasu podle mě už nebude po konci této sezóny. Byl to flop. Byl to flop, hodně velký flop podle mě. Byl to no, strašně asi... velký flop. Asi proto není omluvy. Každopádně jeden z velkých týmů teda mimo playoff. Asi nemá smysl ztrácet čas a jdeme se na to vrhnout. 10 týmů postupuje, přičemž 6 rovnou do prvního kola playoff. A 4 hrají v play-in turnamentu, který už se rozehrál a máme už týmy, kteří se rozloučili se sezónou, jako například Toronto, jestli to Toronto. Někoho vůbec zajímá. Protože Toronto, upřímně, je to takový mé, moc nevím, co si o nich mám myslet. Pascala Siakama mám celkem rád, ale jako kámo, neporazíš ani Chicago, tak asi nemáš tam co dělat. Tak když máš proti sobě v podstatě řvoucí holčinu, která ti řve při každém trestném hodu. Což byl takový ten nejistipný skandál, o kterém se mluvilo, že na zápase v Torontu byla dcera Demara DeRozana, která při každém trestném hodu Toronta křičela, aby rozhodila hráče Toronto. A o čem to vyšlo, jelikož Chicago postoupilo a zahraje si s Miami Heat o postup do playoff, o poslední osmý seed, o to, kdo bude hrát s Milwaukee Bucks, kteří vyhráli celou konferenci. K tomu se dostaneme, ještě bych zůstal u toho play-in turnamentu. Atlanta Hawks, Miami Heat. Jak moc velký překvapení pro to bylo, že Atlanta... Vlastně celý zápas s Miami měla celkem pod kontrolou. Trae Young opět ukazoval svoje naprosto skvělé schopnosti při tvorbě hry. Ale kde bylo Miami? Přinečekal jsem to víc z Klaus teda, protože se hrál v Miami a Miami přece jenom má takovou tu svoji kulturu a takový tu svoji atmosféru. Přece jenom známe to, když bychom se podívali například na 2-13, 2-12, 2-14 playoff, finále proti Spurs, ať už to, ať už ten rok. Bylo to vždycky úplně něco zajímavého a tentokrát ale prostě mi přišlo, že v Miami bylo úplně mrtvý. Jediný, koho tam jsem tak nějak viděl, tak byl Bam a Jimmy Butler. Ale to tak všechno, jako nikoho jiného jsem tam neviděl pomalu z Miami. No a tyhle ty dva borce vidíš většinou, tam asi není zápas, kdyby oni nějak nezazářili. Každopádně teď Miami proti Chicagu a já teda po tom výkonu Miami mám značné pochybnosti, i když budou hrát doma, tak si myslím, že Chicago je v takovém laufu, že by klidně do toho playoff mohlo se dostat. Mohlo by. Tak Chicago se hlavně trápí zraněníma. Ať už to je Lonzo Ball, který vlastně do konce sezóny už mimo soupisku. Už to bylo potvrzený kvůli zranění kolene, který ho doprovází v podstatě celou jeho kariéru a dlouhodobě už s tím má problémy a my mu samozřejmě přejeme všechno nejlepší, aby se co nejdřív uzdravil. Takže to je jeden z faktorů a druhý faktor je ten, že prostě Zach LaVine je taky takovej ten hráč, který prostě je toho tvoje hvězda a jakmile se zraní, tak nepotahá to sám Demar. Demar je úplně skvělý hráč, je to nejlepší midrange hráč v celé lize. Za mě, minimálně. A mega podceňovaný hráč. Ale nevím, sám tým nepotahá, protože není to Steph Curry přece jenom. Takže uvidíme, co dovede se Chicagem. Ta absence Zacha LaVinea je opravdu jako je tristní pro Chicago, je to další výpadek do playoff, nebo playoff, je to play-in turnament, ale se Zachem LaVinem bych jim věřil teda upřímně víc. Ale i takovým docela dost věřím, protože Miami mi přišlo, že bylo ta v takovém divném rozpoložení, nevím, co přesně tam děje, každopádně nějakým to nešlape. Ta druhá strana play-in turnamentu, ta západní, Lakers jdou rovnou do playoff, porazili Timberwolves, i když jako taky to trošku skřípalo, ale ten závěr zápasu zvládli s prstem v nose, bych řekl. Druhý zápas tam OKC porazili teď jsem... Pelicans, ano. Ale Pelicans, po tom, co jich chvilku vedli v západní konferenci, tak
po absenci Zajna a Williamsona to šlo downhill. No, no. Dolů jako blázen. Je tak Zion prostě tam dělá ten, ten rozdíl v celém zápase, jelikož prostě ten hráč, který se postaví do podkoš, tomu nahraje ten míč a on vás prostě odstrčí do háje, nemáte vůbec šanci proti němu, protože když se na vás valí pomalu 150-kilovej chlapík, tak radši uhnete, než abyste ho bránili, protože ještě aby na vás spadnul, to nechcete úplně. No, ale jakoby možná i ta jeho monstrózní postava je potom trošičku, nevím, jestli bych řekl, že jde do toho jako až moc a ty zranění, těm zraněním možná jde naproti, ale to je jenom takový můj názor samozřejmě. Každopádně Pelicans tahle absence možná zkazila celou sezónu, nebo určitě zkazila celou sezónu. Asi jo, no, je to tak, určitě. Pak možná ještě Brandon Ingram byl chvilku zraněný, kterýho jsme viděli v tom play-in zápase, že docela jako mu to šlo, ale prostě zase je to jeden hráč, který by musel potáhat celý tým. A Brandon Ingram podle mě na to ještě není úplně tak zralý. Ještě jako má co dopilovat, je to přece jenom ještě docela mladý hráč, takže má co dohánět. Teď OKC bude tedy hrát proti Timberwolves o poslední osmý seed na západě. Nějaká predikce na tenhle zápas, protože mě to je upřímně jedno. Stejně postoupíš k Denveru a ten tě ve čtyřech zápasech sfoukne jak svíčku. Takže, no, možná jeden se ti povede domů hrát, ale myslíš, že někdo z těchto týmů vůbec jako potom bude mít naději proti Nuggets? Já si myslím si, že větší šanci mají OKC. Jelikož jejich styl hry, tak v podstatě se apeluje na střelbu z dálky, jelikož prostě Shai Gilgeous-Alexander je úplně skvělý střelec, má přes 30 bodů za zápas tuhle tu sezónu a je to skvělý point guard, který ti prostě dokáže rozhrát skvělou akci, anebo po případě střílet z dálky, jak už jsem zmiňoval. Takže podle mě OKC, pokud postoupí, tak má větší šanci proti Denveru, než Minnesota, která hraje spíš do těla a viděli jsme, že Rudy Gobert, Anthony Edwards a tyhle ti všichni. Mike Conley teďka. Viděl jsi ten zápas proti Lakers? On se prostě proměnil do 2.16 Stefa. On prostě se proměnil do 2.16 Stefa. Ale byl to jenom jeden zápas, takže nevíme, co od toho očekávat. Uvidíme. Uvidíme, kdo postoupí. Dnes se hraje právě poslední zápas play-in. Takže no, jakoby zítra. Teď, když to nahráváme, tak v pátek. Jakoby dnes ale v Americe. Dnes ale u nás v Americe. Je to až ráno. Tak chápeme se. Takže dnes, když to nahráváme, je pátek, tak v sobotu ráno budeme znát přesný playoff celého, všech konferencí. Prostě všude budeme vědět, kdo s kým bude hrát. Dobře, tak už jsme. Představme si, že už se to stalo, že jakoby Timberwolves nebo OKC jsou v hajzlu, Chicago postoupí přes mámy. Máme tady 8 dvojic, který jdou do playoff. Začínáme na západu nebo na východě? Asi začneme západem, nebo? Západem. OK, nic proti. Už jsme trošku načrtli, Denver proti OKC nebo Timberwolves. Za mě, jako i když tam přijde to OKC a jako Shai je výborný, ale jako proti Denveru, s tím, jak Denver zvládnul základní část, Jokic, jak je v naprostý pohodě v ofenzívě, tak a i celkově Denver s tím, že ta jeho defenzíva se trošičku zlepšila, přece jenom minulý playoff vyhořeli na obraně a teď jsou na tom líp, takže za mě ani jeden tým, ani Minnesota, ani OKC nemá proti Denveru šanci a v lepším případě to bude v pěti zápasech pro ten prohraný tým. Já jako souhlasím s tím, že Denver tady má rozhodně navrch oproti jednomu z těch dvou týmů. Nevím upřímně, jak na tom bude Anthony Edwards, pokud postoupí Minnesota, protože už jsme viděli, že je schopen čo. Takže může potrápit Denver, ale jak už si zmiňoval, prostě je Joker. Contender na MVP tuhleto sezónu, opět.
si myslím, že postoupí minimálně do druhého kola, jako to musí postoupit přes tady ten osmý seed. Takže za mě buď to v pěti, nebo ve čtyřech zápasech Denver. Jo. Jako já mám teda upřímně takový trochu pocit, že Minnesota bude lepší contender pro Denver než OKC, přece jenom Rudy Gobert. Ten Edwards, mě ten tým prostě je sympatičtější a i se mi jako ta jejich předvedená hra líbí líp víc, ale souhlasím s tím, že Denver je pro mě už jakoby jasný v tomhle tom. Další dvojice, za mě velmi zajímavá dvojice, Suns Clippers. No rozhodně po těch tradech, který mi prošla celá NBA, tak tyhle dva týmy z toho vyšly naprosto nejlíp podle mě. Ze všech ostatních týmů, ještě s Lakers společně určitě dá se říct. Protože přestup Kevina Duranta do Phoenix Suns je rozhodně něco, co Phoenix potřeboval. A odchod Michaela Bridgese, na druhou stranu je to mladý hráč, který v Brooklynu teďka se velice prosadil, ale KD je prostě hráč, který ho potřeboval, jakož máš prostě Chrisa Paula, máš Devina Bookera prostě z dálky, nemáš problém, potřebuješ spíš někoho, kdo doběhne ti pod koš a prostě tam norve ten míč do toho koše, jelikož prostě ty obránci nemají proti tobě žádnou šanci. No a to nějaké Phoenix Suns. Naopak Clippers, Kawhi Leonard, Russell Westbrook, který se ukazuje ve výborném světle v Clippers. Jenom v podstatě jezdí furt do stejné arény, akorát vyměnil žlutou za modrou. Tak ukazuje, že furt ještě to má v sobě v podstatě. Jenom potřeboval jiný tým. No ale uvidíme, jak se v podstatě ukáže zranění Paula George. Jelikož Paul George nemá jistý start v playoff. Nemá vůbec jistý start, jestli bude začínat. Možná do třetího zápasu se spekuluje, že by mohl nastoupit, ale třeba Kawhi Leonard a Russell Westbrook a další, i Ivica Zubac, to můžou potahat sami a dostat Clippers do dalšího kola, kde by už Paul George hrál větší roli proti Denveru, pokud by se dostal. Ale tady upřímně si myslím, že Phoenix má jednoznačně navrch oproti Clippers. Bude to neskutečně dlouhá, podle mě, battle společně s tady těmahle dvěma týmama a myslím si, že do sedmi zápasů to v klidu může dojít. Souhlas, já myslím, že tyhle ty dva týmy jsou opravdu na západě asi nejvíc vyrovnaná série z mýho pohledu. S tím, že prostě ten faktor X pro mě je absence Paula George. Ten borec byl neskutečný v hlavní části a vypadá to, že do playoff se nepodívá největší pravděpodobností, takže to znamená, že Clippers budou hrát bez něj. A Leonard s Westbrookem OK, Westbrook se zlepšil, jako jasně. Ten přestup do Clippers mu hodně pomohl, hodně mu to vyčistilo hlavu a vypadá mnohem líp. Ale ta síla Suns v tuhle chvíli je pro mě až tak trošku jako až trošku nechutná, bych řekl, protože Devin Booker, Chris Paul, Kevin Durant, ještě tam je Ayton, i když ten má taky trošku problémy se zraním, ale ne tak strašidelný jako Paul George. Pro mě Suns jsou v tuhle chvíli jako možná contendermi na titul. Ale Clippers v prvním kole jsou dobrá prověrka a určitě to ukáže tu jejich sílu playoff. Takže výborná série, ale myslím, že Suns v šesti zápasech by měli postoupit. Tak, další série, Memphis Grizzlies proti LA Lakers. To je zajímavá stránka. Jelikož Memphis v poslední době, tak není úplně ve svém světle. Zdá se mi. Minimálně rozhodně to ovlivnilo to, že Ja Morant vyhrál pět zápasů, který si musel odsadit jako trest za to dilema, za to, co jsme tam všichni slyšeli, o čem jste slyšeli, že Ja Morant je nový shooting guard. Kámo, to bylo tak zbytečný, ty jsi takhle mladý hráč s potenciálem být jako několikrát MVP, totální píčovina.
Jako To tak. fakt, tohle, jak jsem měl Ja Moranta rád kvůli jeho předvedený hře, tak tohle mi ho hodně, hodně znechutilo, protože já už ani ty vole nevím, co se těm borcům honí někdy v hlavě. Já už ani nevím, jak to bylo. To vytáhnul prostě pistoli na nějakého mladého borce, nebo No, co nějak tam tak, bylo. no. Nějak No. tak, no. A nejhorší na tom je, že k tomu měli záběr. No, právě. Kdyby prostě to udělal někde v uličce, tak asi jako by to ještě mohl uhrát, ale když to uděláš na kameře, ke který mají jako přístup a záběr si prostě vezmou, tak to jako sramně nezopla, to musíš být fakt úplnej debil. A ani nevím, v jakým důsledku on vytáhl tu pistoli, čím ho jako ten borec nasral. No nějak prej si povodil na basketbalovém hřišti nebo něco jako, že jo? Já jsem taky slyšel takovýhle důvod, ale myslím si, že Že tohle to je úplně teda... nebude, že to úplně nebude ten důvod, podle mě to bude jiný důvod, ale... Že tohle je fakt mrtka. Je to něco Ale jako takového, aby to zakryl. může to být pravda, protože možná je Ja opravdu takový trhlej. Já bych se tomu nedivil, ale je to za mě, to je pohádka, je zase z nějakého. No pro mě je to teda neuvěřitelný Memphis, ale nakonec Ja je zpátky. Nemyslím si ovšem, že je v tak dobrý formě, jako byl předtím, nebo aspoň ne s tak čistou hlavou. Ale pokud mě má šanci se mě získat zpátky, pokud ty výkony budou fantastický v playoff, protože prostě, jak asi víte, já fanoušek Lakers nejsem. A nikdy nebudu. Ten tým je mi opravdu nesympatický. A Ani to... Kobeho nemáš rád? Kobeho mám rád. A i Shaka mám rád. A je prostě Lakers jako ta dynastie jejich to... ne. A prostě v tuhle chvíli Lakers, i když měli dobrý závěr sezóny, a jako ty fanoušci Lakers se začínají probouzet toho zimního spánku, že konečně jako už tady máme na co se koukat, tak já bych jim tak přál ve 4 zápase s Memphis, ale myslím, že to bude vyrovnanější. Myslím si, že Memphis postoupí, protože ta síla toho týmu je větší, je tam spoustu zajímavých hráčů, nejenom Ja Morant. A... Máš tam Dylana Brookse. No právě. Nejvíc hated hráče momentálně v NBA. No tak Russell Westbrook určitě má do téhle debaty co říct. No v tak tuhle chvíli už asi ne. Dylan Ale... Brooks no. je momentálně úplně jiný level. To, co předváděl, tak jako je něco jiné. No nicméně, ale to podle mě neovlivní nějak moc to, jak ty zápasy dopadnou. Podle mě Memphis 6. No já úplně stejný názor, 6 zápasů jako, Memphis. mám fakt rád Lakers. LeBrona, přál bych mu další titul. Třeba by to hlavně Dielovi, který hraje úplně skvěle. Dielo fakt jako přestup roku, podle mě, do Lakers, zpátky. Neskutečný kluk. Ten kluk fakt jako má co do sebe a přál bych mu ring. Fakt strašně moc bych mu přál prsten. Ale, jak říkám, no, Memphis 6 podle mě. A Memphis půjde dál. Já bychom se nedivili. Já myslím, že ty Lakers jsou takový makový, takový černý kůň. A myslím si, že prostě furt nemůžeš podceňovat James, kde je prostě borců. Pro mě Anthony Davis, teď úplně mi padlo to, no. Pro mě ten tým je jako furt výborný a doma před vlastním publikem oni můžou dělat cokoliv, ale myslím si, že prostě zabrý LeBron už je na LDNku, to si přiznejme. Je to furt výborný hráč a v hlavní části ti nahází spoustu bodů. Ale už to není ten LeBron, který s Clevelandem bortil playoff. To už prostě není. A je mu 39? Nebo kolik je LeBronovi teď? No, 39 myslím, že mu je. 39 let. A ono, prostě tohle může být možná jedno z posledních playoff LeBron Jamese. V nějakém jeho produktivním věku. Já nevím, jak dlouho je tenhle ten borec schopný hrát NBA. Ale myslím si, že do 45 let to asi nebude. A je to taková... já nevím, no, znouzectnost asi pro Lakers. Já doufám, že samozřejmě nepostoupí, ale doma se můžou klidně zbláznit a ten Memphis jako dát. Já si to upřímně myslím.
A myslím si, že když už, tak Lakers mají větší šanci na postup přes Grizzlies než Clippers přes Suns. Jo, to určitě. Hlavně, že Lakers nejsou momentálně nějak na tom špatně s Marotkou. Pokud se nezraní Anthony Davis, to je podle mě klíčový faktor. Anthony Davis, pokud nebude zraněný, tak Lakers mají na to šanci se dostat hodně daleko. Splněný. Tak jo, jdeme na poslední No. Dvojici. Nebo ještě máš něco k Lakers? Asi ne. Můžeme se poslední vrnout dvojice? K absolutnímu překvapení celé základní části. Sacramento. To Kings. Nebo možná jedno z dvou velkých překvapení. Ještě tam mám jedno, ale tak to si necháme samozřejmě na to, až k tomu dojdeme. Jako Brooklyn Nets? Ne, ne, Přijde ne, ti, ne. že měl být mimo playoff? Mě jo, třeba. Mně fakt Ne. ne, mně fakt ne. Ne, Brooklyn hrál dobře, ale... Pojďme Teď k se vrátíme Sacramento. k tomu Sacramentu. Sacramento Kings, nejstarší franšíza NBA a tým, který nevyhrál nebo nebyl ve finále NBA od 50. let. A 16 let nebyl v playoff a teď se tam dostali po sezóně, kdy nabrali mladý borce a vypadá to, že příchod nového kauče Mikea Browna z toho udělal úplně mašinu. Sacramento je úplně Jenomže jinde. proti ním stojí Golden State Warriors. Obhájci titul, no. Bude těžký Nikdy zápas. Nikdy nepodzemí Golden State. I proti rozjetýmu Sacramentu si myslím, že Golden State prostě budou velmi, velmi dobří. Každopádně, co si myslíš, že z toho nakonec vyjde? Protože Golden State, když bude mít svůj den, navíc doma, doma podle mě oni jsou neporazitelní. Splash Brothers, půl, to prostě nejde. Doma Každopádně... asi ne, ale jako viděl jsi tu atmosféru Kings doma, naopak. Ty vole, já jsem neslyšel nic pomalu z toho stadionu, jak tam dal tu trojku v té poslední sekundě. Tak oni ty fanoušci už na to čekali fakt dlouho. No to jo. Oni čekali konečně, až ten tým se zvedne, zvednul se. Výborně hraje Domantas Sabonis, tenhle ten mladík z Litvy, to je neskutečný tenhle borec. Já úplně, je po své jako moci. Jeho, on vede, co se týče počtu doskoků na jeden zápas, myslím. Je to tak. Takže to je neskutečný, opravdu tenhle borec je plně mimo. DeAndre Fox hraje taky skvěle. Kings jsou výborní, jsou mladí. Mike Brown působil jako asistent Steve'a Kerra v Golden State. Takže by možná mohl mít nějaký insight do toho, co se v Golden State bude hrát. Ale prostě, bráško, když máš Curryho a máš Thompsona, ty borci hážou trojku v podstatě z každý volný situace, tak prostě z dálky ten tým je, podle mě to je jako až k smíchu, jak neuvěřitelně dominantní, co se týče pokusů za tři jsou. No to je jasný. Golden State má nejlepší prostě procenta na trojky. Podle mě v celé NBA. Jo. Nejvíc prostě trefených. Oni prostě jsou na tom založeni, na těch tří bodovkách. No ale teď je tady ta otázka. Bude to tedy ten mladý tým dravej se Sacramenta? A nebo to bude ostřílený veteráni z Golden State? Já si myslím, že Sacramento v šesti. Já myslím, že... No jo, probuď se fanouška Golden State. Probuď ho. Probuď no ho. Tak v tuhle chvíli na západě určitě je fandím nejvíc Golden State. To jako se přiznávám. Ale já myslím, že Golden State... Já myslím, že v šesti. Já myslím, že vyhrajou všechny svoje domácí zápasy a vyhrajou ten... Myslím, že vyhrajou jeden zápas v Sacramentu a ten to rozhodne. Ahoj, čau. Golden State. Back to back. Já by to bylo 4-0. Sacramento. To vůbec, to se neboj. Kry v prvním vůbec. Zápase out. To si povíme za pár týdnů. No. No tak, to asi vše k západní konferenci. Jdem na východ. Jdem na východ. Ne, uzavřel jsem to svým
Bournemouthem už nemusím nic k západu. No a začneme u vítězů konference, u Milwaukee Bucks, kteří budou hrát i s jedním z dvojice Miami Heat Chicago Bulls. Záleží na tom, s kým budou ne, hrát. Podle mě ne, je to jedno. Možná Chicago má šanci víc potrápit, protože minulou sezónu už trošku Milwaukee potrápilo, šlo se do 6 zápasů, ale stejně prostě, já nejsem. Ale bez Lavina, bez dalších borců, to je prostě Janis je Janis. No a nejenom Janis, Chris Middleton, Jrue Holiday, prostě to jsou, to je ten tým okolo Janise, to je tak dobře sestavený. Milwaukee ve čtyřech, je mi jedno, co tam na ně přijde. Jako. Milwaukee v pěti, myslím si, že jeden zápas třeba někde. Tam budou zkoušet nějaký různý taktiky, třeba ano, tam Janis, si Janis dá, Janis Janis bude, si dá day off. Jo, ne, Janis bude zkoušet trojky, Janis bude házet jenom trojky. Přesně, jo. Udělá NBA rekord. No, s tím, jak dlouho Janis vždycky si připravuje svůj free throw, ty vole, tak, tak ty zápasy budou dlouhý, no. Podle mě ještě stihneme to ráno, až budu vstát do školy. Stihneš zápas východu ráno, tak OK. Západ, OK. No jasný. Dobře. No jasný. No jasný. Včera se hrál ten zápas v extralize, vole. Ten se hrál od 5 do 11, 4 prodloužení. Jo, viděl jsem, viděl jsem. To byla fantazie. Pecka. Mm-hmm. Super, no nic, super. Pojďme od jednoznačného zápasu, nebo jednoznačné série, k druhému mému překvapení, a to sice New York Knicks proti Clevelandu Cavaliers. New York tak Knicks. Tak nějak jsem to čekal. Pátý seed. Tým, co pomohl, nemá co dělat z playoff, ty vole, co tam dělají? Chlapi, jak jste se tam vzali, halo? Na pátý pozici. Já proti tomu nic nemám, já mám Knicks dost rád. Já mám Knicks taky jako rád, víš co, já proti nic nemám, ale hoši, ten tým tam nepatří. Kámo, Julius Randle, ten to tam tady rozbije. Kámo, ne? Cleveland ve čtyřech, čus, nazdar, pojď sem, kam jdeš. Ne, ve čtyřech ne, kámo, pěti. Já si nemyslím, že... Pěti. Nemyslím si, že Cleveland bude tak dominantní, když by to k tomu jako dost nahrávalo, tak já myslím, že Knicks doma v Madison Square, prostě to jako ta síla tam je. A Julius Randle, Brunson, tyhle ty dva borci, já myslím, že prostě to nebude tak jednoznačný. Navíc ta obrana Knicks vůbec není špatná a Cleveland, já jim taky věřím, že postoupí, ale nemyslím si, že to bude ve čtyřech zápasech nebo v pěti. Já myslím, že minimálně v šesti zápasech a Knicks dva vyhrajou. Aspoň ty domácí vyhrajou prostě, kámo. Pět zápasů za mě. Za mě v pěti Cleveland. Ale jako souhlasím s tím, že Cleveland postoupí, protože je Donovan Mitchell a tady ty další prostě. Ten tým je úplně šílený. Ten tým, já si tím, že ten tým je jenom na čtvrtý pozici. Tam je ten problém, že nikdy nevíš, kdy si Donovan Mitchell řekne prostě, že teď se zblázním a naházím 70 bodů. Jo? Takže tenhle ten borec prostě, když si řekne, tak začneme hrát, zapínáme monitor, tak by to možná mohlo dopadnout velmi zle pro Knicks, ale myslím si, že doma prostě před svýma fanouškama Madison Square to bude trošku vyrovnanější. No, je to možný, ale já si myslím, že Cleveland tady prostě, ten tým je úplně na jiném levelu a s tím, jaká je konkurence na tom místu, tak první čtyři týmy mají šanci se všechny dostat do finále konference minimálně. Tam podle mě, pokud první čtyři týmy nebudou ve finále konference, tak je něco špatně. Jo, ve finále obecně NBA. Ale to je jedno. Chicago Bulls. Ty vole. Největší jako, comeback. Jako Demarovi bych přál ring. Přímě. To mi to přáli všichni. No, každopádně, abych se přesunul na další dvojici. Philadelphia 76ers proti Brooklyn Nets. Já bych Žaku Vonovi dal nějakou medaili za to, co s tím týmem udělal, protože on tam přišel po Steve Nashovi, to ještě pamatuju ten začátek sezóny, Steve Nash, ty vole. Mua. To je to fakt parádní. Dostat kámo vyhozena za zápas. On je prostě zřídil, on to seřídil jak švýcarský hodinky. Neříkám, že prostě se pracuje s Kevinem a s Kyriem ideálně, ale když je prostě v zimě pošleš pryč, tak máš vyčištěný vzduch. Má mladý tým,
Myslím si, že Brooklyn Nets, já tak nějak vnitřně si myslím, že ty 76ers klidně můžou potrápit, ale ne moc. Zas ne moc, protože 76ers, i když nemám rád James Harna, tak ta jeho tvorba hry je úžasná, to prostě na to se krásně kouká a Joel Embiid je ten letos přišel prostě pro ten ring a je mu úplně jedno, co se děje okolo něho. Za mě Philadelphia v šesti. Jasně, OK. No, za mě Philadelphia v sedmi. Pěti, vole, pěti. Já si myslím, že Brooklyn potrápí, že Mikal Bridges je člověk, který v Brooklynu má co dělat. A podle mě tam patří. A je to úplně skvělý hráč. A Ben Simmons, ty vole, přijde. Comeback. Ben Simmons vyřadí Philadelphia. Most improved player příští sezónu. Ne, MVP. Finals MVP, Ben Simmons. Ben Simmons a Russell Westbrook. Je to tak. Jestli tyhle dva budou ve finále NBA, tak... Tak to bude největší mím možná, co se sezóně stalo. No nicméně poslední série, kterou jsme zmínili. Boston Celtics, Atlanta Hawks. Čtyři zápasy Boston Celtics. Čus, Boston. Ani se nemusím nějak vyjadřovat. Boston. Kamo, řekni mi, jak Trae Young ubrání Jaylena Browna, Jasona Tatuma, Al Horforda, Pritchard, nevíš, jak se jmenuje? Peyton Pritchard. Vysvětl mi, jak Marcosa Smarta. Jak ubráníš tyhle ty hráče, to tam máš ještě další hráče na lavice. Jak to prostě nebudeš bránit, no? Nebudeš je bránit. A jak prostě, jak jako on proti tomu má udělat ty své floatry, jak proti tomu má udělat ty své moves, Trae Young je úplně v hajzlu, ne? V těžké zápasy. Čus. Jako, já bych to udělal tak, že bych přijel do TD Garden. Víta Krejčího bych poslal do základní pětky. Yes. Ale pozor, Vít Krejčí by přiběh a zlomil by Tatumovi třeba nohu, nebo kotník. A najednou by se síly otočily, protože víte, Krejčí by byl hrdina Atlanty. A Trae Young začne házet šílenosti. Ne, to se samozřejmě jako srandu. Samozřejmě nestane. Ale myslíš, že třeba Vít Krejčí dostane třeba minutku v playoff aspoň? Mohl by vyjít, když jako tam jsou tak jako tak prohození. Jsou tam tak hození tomu Bosnu, že na, a něco udějte. To je jak prostě, když házíš maso lovům. Je to tak? Prostě tak nějak to vypadá. Tak nějak, protože no. Ten Boston, ty vole. Neskutečný. A upřímně jim docela přeju. Protože mám taky docela rád. Mám docela rád, ale proto fandíš Golden State? No. Ne, já upřímně, jak tam není Detroit, tak mě to playoff fakt tak jako moc nezajímá. Příští rok Detroit Lions, NFL Champions. S Viktorem Cunninghamem, Bogdanovičem, Lions Super Bowl, Red tak? Wings playoff. No jo, je to tam. Je to tak. Tigers by možná něco mohlo udělat. To bude rok. Ne, dostaneme se vůbec nic, ty vole. Detroit normálně. Eminem tam přinese, ty vole, všechno. Všechno do Detroitu, zpátky. Sedmá míle. Sedm. No, OK, 20, to už jsme se trošku zakecali. 24. No nic, zakecali jsme se v Detroitu. Ale to je všechno, to jsou všechny zápasy prvního kola, které nás budou čekat. Čili, podle nás, semifinále konference... Nechci být zlej, ale přijde mi, že to první kolo playoff je takový jasný. Je to hodně jasný, jo. Protože jsme se na všem shodli jenom možná na počtu zápasech. Ne, Golden State, sorry. Golden State. Jo, pardon, omlouvám se. No nicméně, semifinál konference tady podle nás vypadají Bucks, Cavaliers, Celtics, 76ers, Nuggets, Suns a Grizzlies, Kings podle mě a podle tebe Grizzlies, Warriors. Ne, asi takhle já. Každopádně já bych udělal to, že my jsme s Jirkou jsem natáčeli ten crosscheck a tam jsme si říkali, kdo teda vyhraje celou tu ligu. To mě teda Jirko překvapilo, že řekl Winnipeg Jets, ale dobře, jeho názor, neberu mu to.
Každopádně, já bych tady tak vystřel, kdo teda letos vyhraje NBA. Kdo bude mít ten Podle mě pověstný. někdo z východu. Podle mě to bude tým z východu. Řekni konkrétní tým, ty vole. No já nevím, tam může být dokoliv. No podle ale mě, tak si tipni, vole. Podle mě Milwaukee. Milwaukee. Já ne z druhý ring. OK. Podle mě Milwaukee Suns. Repetice z 2 roku zpátky. No to už je 2.21, že jo? Hmm. No, já myslím, že to bude Philadelphia. Typ dobrý. Já si myslím, že to prostě vyhraje tým z východu. No, Philadelphia je z východu, vole. No já vím. Já taky proto ti nic neříkám na to. No dobrý, tak jo. No nicméně, to je asi od nás všechno. Asi jo, no. Tak ono není nic už moc co probírat. Prostě je to první kolo. No, očividně je to jasný. Takže můžete tam naházet ty typáče, ať víte, jak jsme o tom. Aspoň uvidíte, jestli jsme vám prohráli barák, nebo jestli jenom třeba jste vyhráli novou vilu. Určitě. Protože jeden tiket bude určitě nesprávný po tom, co jsme se neshodli. No, já myslím, že je na čase to ukončit, protože po tom dlouhém čase, co jsme se neviděli, tak nám to furt trošičku skřípe. I když už jsem spravil kameru, očividně zázračně, ten co povedlo a už Mluvení mi do kamery pomáhá. Jo. Uvidíme se asi, nevím, jestli za týden, jestli to... To ne, to za týden uvidíme se to nedohrá to první. Uvidíme se po dohrání celého prvního kola. Tak jednoduše řečeno. Až se dohraje první kolo, uvidíme se u predikce na semifinále konference. Mm-hmm. Tak jednoduše to zní a tak jednoduše to je. Pak finále a pak budeme slavit Golden State back to back. Aha, takže pan má takovéhle úmysly, no jo no. Měl si koupit čepici Golden State a ne Patriots. Já nevím proč jí mám, ale mě přijde strašně hezká, ty barvy se mi líbí. To já ti neberu samozřejmě, ale na NBA musí si pořídit jenom tu čepice. Ne, já tady budu prosazen správný sport, na který čekám už od února. Už od února čekáme na to, než se začne NFL, ale na to si chvilku počkáme, no. Pár měsíců ještě. No, každopádně, abyste nesmutnili, že je toho málo, tak se plánuje predikce NHL playoff. Opět s Jirkosem, který doufejme už bude mít kameru, ten debil. Že minulé kvůli, ani nevím, možná nebyl na kosmetice, ale neměl kameru. A proto jste viděli jenom můj obličej, což není až tak příjemný, tomu rozumím. Ale playoff NHL se blíží, dneska v noci se odehrou poslední zápasy a všichni budou mít 82. Detroit samozřejmě mimo. Jak jinak, zase vole, alespoň budu objektivní. A třeba tam prostě přijde, víš co? Třeba tam prostě snipneme toho Mirneta. Ty co, potřebuješ nějakou posilu? Hmm. Tak prostě tankuješ a pak zjistíš, že vlastně jsi uprostřed. Já myslím, že už nemůžeme mít Bedarda upřímně. No, nemůžem, no. Bychom museli vytradovat naše hráče za všechny první piky. Budeme mít jenom Bedarda. Je to tak. Okay. Velmi týmu jenom Berarda. Ten. Ok, tak to je dobrý, ale každopádně NHL playoff. Taky se možná něco šuška v motorsportu, že by se už mohlo něco rozjet, protože Formule 1 má za sebou první 3 velké ceny, takže probrat si to s někým tajemným, to ještě uvidíme. A jinak už blíží asi se nám, takže... Blíží se nám super finále florbalové ligy. To jo, ale... To sleduju jenom šapaři. Aha. Ne, já taky sleduju florbal někdy. No já si myslím. No je to hodně, co si budem zase jaro a já nevím, no, co mám sledovat první. Je tady to hodně. Pomohl se blížit cyklistika, aby už se jelo Paříž Rube. Giro se pojede za chvilku. No je toho French strašně. French Open v tenise bude.
už se těším. Ježiši, ty krása. To je sportu aspoň pořádně. Je to tak? No, tenhle pořád je čistě o basketbalu, americkém fotbale. A jelikož americký fotbal teď má volno, tak čistě o NBA. A myslím si, že už bylo to krásné, jak říká pan prezident, bývalý, ale bylo toho dost. Takže mě nezbývá nic jiného, než vám zamávat a šáteček. A doufám, že se uvidíme zase někdy příště. Buď u hokeje, basketu, nebo u něčeho. Prostě, jednoduše, timeout pokračuje a u jakéhokoliv, jak to říct, u jakéhokoliv contentu, timeoutu. U jakékoliv disciplíny. U jakékoliv disciplíny, u jakéhokoliv sportovního umění. Taky se to tak dá nazvat. Tak my se jo, moc tak. Těšíme. A už je toho moc. Už to přetahujeme. My se moc těšíme na vás opět, až se s vámi zase uslyšíme. A hlavně, prosíme vás, sdílejte tento projekt, jakož tento projekt nejvíc pomůžete, když ho budete sdílet mezi své blízké, mezi své kamarády, mezi své prarodiče, mezi své kolegy v práci a kdekoliv, kam už to budete sdílet, pomůže nám to asi nejvíce, než nějaký odběr, no to samozřejmě taky můžete dát, abyste nepřišlo nic. Takže prostě, jak to říká každý youtuber, nezapomeňte dát like, odběr a sdílet video a my se s vámi uvidíme u dalšího videa. Opět za dobu neurčitou. Já chci srdíčka. Srdíčka. Můžete napsat komentář se srdíčkem pro Broďu. No nicméně to je od nás už definitivně všechno. Jo, už dost. A my se s vámi uvidíme. Opět za mořem. S Bohem. S Bohem a šáteček. Naslyšenou.